Piráti vytáhli do boje proti daňovým rájům. Co to znamená? Z České republiky loni odteklo kolem 400 miliard korun do zahraničí. Některé velké korporace nedaní své zisky v Česku, ale v takzvaných daňových rájích, ve státech s nízkými nebo nulovými daněmi. Česko tak každý rok přijde o desítky miliard korun na daních. Tyto prostředky pak v rozpočtu citelně chybí, ať už pro účely komplexní důchodové reformy nebo na zkvalitnění vzdělávacího systému. Jaká opatření proti daňovým rájům navrhujeme? Chceme povinný a veřejný rejstřík skutečných vlastníků českých firem. Žádné malé domů pro politické podnikatele díky daňovým rájům. Prosadíme zdanění výnosů z prodeje cenných papírů. Ty dnes fungují jako malý daňový ráj uvnitř České republiky. Věděli jste, že velké korporátní transakce maskované jako prodej cenných papírů dnes vůbec nejsou zdaněny? V Evropě se zasadíme o společnou digitální daň. Není možné, aby velké digitální firmy podnikající v České republice neplatily žádné daně. Vyloučíme z veřejných zakázek firmy, které mají sídlo v daňových rájích. Každý rok odteče z Evropské unie do daňových rájů kolem 5% objemu veřejných zakázek. To je 100 miliard eur ročně, neboli dva roční rozpočty České republiky. Daně pro firmy, velké i malé, české i zahraniční, musí být spravedlivé. Nejen Česká republika potřebuje přísnější, jednotná a jasná finanční pravidla. Evropa potřebuje piráty. Přijďte 24. a 25. května k eurovolbám a volte piráty. Děkujeme.